Nazdar! Vítejte u dalšího partu na Black Mesu! Naposled jsme skončili s tady těma klonama a jdeme s nima projít tuhle tu základnu, kde... Aaaa, jedkne buspy! Koukejte to sejmout! Co jste... Co ta flinta má nějaký opožený zvuk, ne? Dělej, kotli to pořádně, dělej! Sejmi to! He, ty máš revolveris? Já taky! Máme stejný weapons, hoši! Mimochodem, mám tady od vás krásný tip, jak likvidovat monitory. Údajně by... Jo! Údajně by mělo jít o problém toho, že já, když takhle jako čupím, jo? Že jako takhle čupím, tak by to nemělo jít. Liars! V komentářích zkoušíte takový kraviny na mě a protože když stojím, tak by to mělo jít zase pro změnu, jo? Oboj funguje, takže pořád nevíme, proč některý monitory zlikvidovat jdou a proč některý ne. Na, ale podívejte hoši, jak jsem šikovný, to se mi to ničí, co? Co, co to je? Já tady slyším nějaký vědce. Haló, vědci! Co na mě míříš ty? Seš blbe, já ta tebe taky budu mířit. Ne, nebudu, podívej, dám to dolů. Když na tebe se mířím, dám to dolů. Co, ty to neumíš? Ty to, no já si myslím. Co to tady je? Co to tady je? Vod ty grauti. Další vortigrauti! Více vortigrauti! Ha! Easyček? Mám tě sejmout, vaj? Víš, to jsou sračky! Jak jenom... Já jsem ten kóde mířil, ne, já ne! Počkejte, já to možná ještě tady prohrávat nechci, protože tam to vede dál. Já se chci podívat ještě... NE! Tady je to zavřený, hoši, vidíte to? Tady nemůžeme jít. Na koho míříš, mám tě sejmout? Mám tě sejmout? Jsi zlotořek! Či co, ale to by se nic neudělal! Dobře, necháme si je naživu, necháme si je naživu, nebudeme zbytečně agresivní, OK? Dobře, jdeme dál. Hele, monitor! Monitor tady máme! Aaaa! Vedle, ňoumo! Já se tady krčím jak ve VR-ku, pane bože! Sedí to hoši, pořádně, pořádně to kotlete, jo? Já tady mám práci! Ano, viděli jste to? Viděli jste to? Poor Vortigraut. Proč mají tady ten poklopec vůbec na sobě? Ono to drží tu další ruku? Ne, tu ruku mají tady. Tak proč to nějaký dělá nějakou líh? Sorry, Freeman. To asi když budou něco dělat špatně, tak on jim to takhle sevře. To bych taky zachoval hezky. Počkat. A teď ten umřel na co? Ten se něčeho tak lek. Ošklivý monitor! Ošklivý, vylekal si věci, až se z toho zabil! Je, zombíci. Pánové, a co za váma? To vás nezajímá? Sejměte to pořádně, no. Jen to pěkně kotlete, pánové. Ještě dáme tu barneklu spůví tučně. Co já tady, můžu to dát do háje? Ne. Ale pánové. Ah, hello there. What? Prý, vem si, ještě můj čas nepřišel. Co, jdete se mnou? Počkejte, že se jmenovala? Neříkala doktorka Mossmanová? Jste říkala, že je to doktorka Mossmanová? Počkejte, to se musím poslechnout ještě jednou. Ona nic neřekla! Vás se vůbec nepředstavila! Vás se vůbec nepředstavila! Tak, ale do prčic. Fajn, dobrá. Co ty jeden chuju? More Commodious Rescue Squad? Prosím, jak ti nepřipadám jako dostatečně záchranná hlídka? Já se jako jediný tady dostanu nahoru. Jestli tak chceš zůstat, tak tady umřeš a víš co, můžeme to klidně urychlit. Chceš granátek? Dobře, dobře, ale víš co, nebudeme agresivní. Já si tady vezmu, ty tady máš vysílačku a nevoláš o pomoc? Ty tady máš doslova vysílačku a nevoláš o pomoc? Ah, tebe hledám. This is my little corner and I'm sticking to it. Really? Ty mi zablokuješ cestu a řekneš, že to je tvůj malý krásný růžek, ve kterém chceš zůstat, jo? OK, OK. Jak si vůbec dopadly ty ostatní tady? Přežilo to? Nepřežilo to? Asi to v pohodě. Počkej, já jsem teďka tady na životě, tady ty monitory. My job is done. Ah, not anymore. Po. Kozáko, ty včetně mě nedokázal sejmout. Ha! Trouba. Na koho míříš? Počkej, a kde je ten druhej? Vy jste tady kamarádičkujete, aha. Lead the way, Gordon. Okay, I'll cover you. Dobře, já si myslím, tak pojďte. Sorry. Pojďme, už jsme zase squad. Už jsme záchranný squad, no výborně. Teď jasně se zastaví, ničit monitory. To je náš úděl tady toho světa. Hup!
ňoumové. Hele, co jste si dali třeba jeden nejt? Ty jde o druhou, zdrahy o tamtač. Bam, počat. Well played, sir. Well played. O, a dí, ještě elektrizuje a prostě, dobrá práce, pane. Dobře jste je postřílel. A až teďka si zaznamenala, že jsi zraněná, jako, prosím. To, co je za vědkyní. Jako je pravda, hele, co se říká o chytrých lidech, že oni mají přidáno v inteligenci, ale ubráno někde jinde. Tak ty jsi přesně takový ten typický příklad. A jo. Mám starý sluchátka v reklamaci, soráč. Křuply. Ale já za to nemůžu. Oni fakt křuply sami. Hele, nech nakrmíme barnakluspu, co? Pojďme se podívat. Ba! To je to, co ona řekla? Volání o pomoc. Ba! Ba! Dobře, necháme jí takhle snadno umřít. Nemáš zač. Ty blbá krávo. No aspoň, že jako není to úplně pro prozničení, ale aspoň něco. Co to tamhle vidím? Co to tamhle vidí oko mé? Žádnej monitor. Odsaď neodejde živý. Hello there. I just overheard a secure access transmission. Jo, jasně. Soldiers have arrived. They're coming to rescue us. Of course, I have my doubts that we'll live long enough to greet them. Samozřejmě, že mám nějaké naděje k tomu, aby se pozdravili tu záchrannou skladu, která teďka za náma přijde. Jo, ten tvůj face vypadá fakt přesvědčivě. Ten už je mrtvej. Ten typek už umřel uvnitř. Tady to je jenom prázdná schránka. Jdeš s náma? This is as far as I go. Ty tady zůstaneš radši? Protože máš svoji vysílačku? To by byla škoda, kdyby se s tou vysílačkou něco... BA! AAAA! BA! AAAA! Tak. Půjdeš s náma? Dobře, zůstaň si tady. Ale vysílačku nemáš, tak jsem na tebe fakt zvědavý. Tak pojďte vy, můj skvade. Zachráníme to tady totálně. Hetka nebo spí! Je, tam je, ale... Oh no, tak to jsme trošku podělali. Je mi to líto, stačno. Ne, já je nenechám takhle snadno umřít. Tak. Já vás teďka na chvilku ubytuju tady. Čet, vy neumíte mluvit v době, když má někdo jiný dialog? Jako sorry? Dobrý, oni teďka tady počkají. Já to nahoře zatím vyřídím a pak si je vezmu s sebou. Přesně tak, já je budu tady saveovat jak svině. Jedné krebu spíš dostáváte víru, že? Troubové. Čet, cože, na mě to střílí i tak. Užiček, I got this under control. Tak, kde mám ten... Já nemám granát. Do prčic. OK, najdeme nějaký jiný granáty, aby jsme to mohli zlikvidovat. Protože jak jinak ta skvada s náma půjde? Co je tady ten korn? Ty než se ke mně doplazíš, kamaráde, to bude ještě nějakou dobu trvat. Au! Co ty, pořád ses nedoplazil? Kašlu na tebe. Tak. Máme to tady tak jakž tak šklír. To prčit. Já chci si vzít svoji skladu sebou. Už je to dead? Tyjo, to bylo easy. Jsem čekal, že takovýhle rotační dělíčko jako vydrží trošku víc. Vodičce, tak pojďte se mnou. Ty jedna skvado, jenom já si tady dám ještě tady ty free healy. Nice. Tak dám si. Myslíš to, jak se armáda teďka snaží zahladit stopy, že se tady něco pokazilo, tak tím, že vyvraždí všechny svědky, co? O, no to je samozřejmě jenom mýtus, to se tady rozhodně nestane. Nás armáda v žádném případě se nesnaží teďka vyhladit. Hele, už jsem to tady vyčistil, tak pojďte se mnou pěkně vidět na hlídko. Nej tady nějaký monitor? No jasně, že jsem ho tady vyčichal hnedka na první dobrou. Jo, seš v ní tlustej. Podívej na sebe, ty buřte. Taky kus olova, vypadáš, když jsi měl cecky, jako tady ta slečna. Nice. Takže kde vás ubytu? A další týpek. Tyhle jsme skvada jak svině, už to? Cože, co? Prej, co tady děláš? Mazej nahoru, tyjo. Co tady ještě, na co čekáš, tyjo? Slyšel jsem, že nás teďka nějaký týpci budou zachraňovat, nějaká armáda. Ty jsi úplnej ňouma. Ty jsi úplný lízač! Lízač koberců seš! To seš takhle stupidní, máš nápady. Hele, víte co? Zůstaňte si tady. Ne. Ne.
Počkáte tady. Počkáte tady s doktorkou. Jo? Super, jste super skvělá, kamarádíte se. Ne, moc dobře zase, jo. Ať to tady nedopadne zle, to potom nemůžeme zmonetizovat takovýhle video. Ale... Ja! Ja! Ňoumové! Já jsem se chtěl schovat za toho Vortigauta. A ono to nešlo. Proč jsi to odprostřelil doslova skrz něj? Hele, počkat. Nejseš ty teďka přímo nahoře? Není tady nějaký port ještě, tady by se měla teleportovat jedna taková ta flusačka. Ale prej ne. Tak počkat, já si to jenom zkontroluju. No ty seš doslova dole! To bylo tvoje dvojče! Ty jsi tak smutný z toho, že ti dole umřelo dvojče, no taky jele pohledem, to je jasný. To bylo dvojče a já už je mrtvý. To se stává. Když někdo zmáčne špatný tlačítko, to se hold stává. No nic, Gordon Freeman sice viděl moc dobře, že tam je jakási stezka, ale tady to vypadá mnohem zajímavější. Jakožto Freeman zásadně chodím do míst, které mě lákají víc, jako jsou větrací šachty a podobně. Tady se skočím dolů a budu pravděpodobně v tom místě, kde vyskočila ta headcrabus, předpokládám, že? Proto se to ukládám, abych to nemusel chodit sem znova. A luty! Tak ne, splet jsem se. Go! Dostalo mě to k tady tomu krásnému monitoru. Čete, já jsem teďka nějak jako obešel úplně jinak. Yeah. Vlastně tady ale zombíku. Bah, potřebujeme vás vzít za našimi přáteli. Dobrý den, pánové. No je to fakt super hustý, že jsem přišel opět od jinut, než kudy jsem odešel, že? Hele, pojďte, pánové, pojďte, tady máte spoustu práce. Ano, přesně tak. Přesně tak, kotlete to, kotlete to. Ještě, ještě. No nenechte se sejmout tady tím trešem. Máte tady takový krásný zombíky, to a vy střílíte po headcrabech. To je to samý, jako když máte tyho švýcarský, švédský stůl. Švédský stolik, kde tam máte krásný kuřátka, vepřový a hovězí nakládání, nom nom nom. A žerete tam rohlíky, to je přesně ono. Luty. Ano. Tak dám si, tady kdybych náhodou chtěl se ještě vzít tady ten zásobníček, tak si ho tady sebou vezmu. Ale počkat, kde je ta pokračovací šachta, tady to má pokračovat. Já to tady dropnu. Je to dobrý nápad to tady dropovat? Je to tady dobrý nápad to tady dropovat? No nemyslím si. Zlomím si hnáty, a krucina! Počkat, já si chci zlomit hnáty o tu krabici. Hop! Hop! Krabice tady. Easyček, nezlomím si ani hnáty. To byl drop, co? Na koho tady míříte, mám vás sejmout? Vy idioti, já tam s váma nechal tu doktorku. Vy jste měli jediný úkol, chránit tu doktor... Máte jediný štěstí. Jdeme. Já si myslím. Tady taková ale mrtvá hromádka, je to je neštěstí tady. Já co se stalo tady? Tady byla nějaká ale fakt... Je! Dík čeče! Tady to vypadá jako na hodně brutální party. Takhle to vypadá vždycky, když se sejdu se svojí partou. Tady to většinou je Míra, to jsem já. Tady to vypadá na Vese. A vždycky ten náš klasický balič kopy už dávno zmizel s nějakou číčinou. Cože? Mám být ticha? Máš s tím jako nějaký problém? Počkat, pánové, vy tady ale budete asi muset zůstat, že? Počkat, jdeme navštívit doktora G-mana. Pane G-man! Čuky čuk, pojďte! Cože, G-man tady není? Normálně mi tady vždycky zakroutí kravatkou a jde dopryč. Jak to, že tady teďka není? Hele, takže to vypadá skvado, že zůstanete tady. Hele, jako, jsou tady tři chlapy, 101 černý a jedna žena. Oh, to bude zajímavé. Tak vás tady nechám o samotě. Prosím, nepublikujte to, co tady z toho vznikne, jo? Mějte se hezky. Yeah. Tak já nebudu plácat náboje. A nebo víte co budu. Mám moc nábojů, není potřeba to tady jako tady udržovat. Myslím, že vy se mi nějak klonujete. Váš tu jsem někde viděl, pánové. A mrazící boxy. Na co má Black Mesa u sebe mrazící boxy, ptáte se? Těžko říct. Tak zavři ty dveře, když utíkáš, ne? Zavři to! Co to nejde zavřít? Ano, co tam či... To ono tam prdí! Ono tam prdí strachy! Dobrá, tedy já se o to postarám, když už teda musím, že jo? Jak jsi poznal, že jsem je postřílel? No tady nebudeš úplně v bezpečí. Počkat, ale pojď se mnou. Pojď se mnou. Já jenom se chci ujistit, jako... Jestli náhodou vás zrovna teďka tam nemají tři chlapy. Už je to utekla docela brzo, že? Hele, ona nikam nechce, tak já ji tady nechám. Tak tady je ta flusačka za tímhle. No jo! Ty jedna prskavko! Co ty tady, na koho flušeš? Easy business.
Tak, potřebujeme koleso. OK, to najdeme hnedka. Je! A ty jsi přitom jste obral, ty ňoumo! Jedinej job si měl! Čekáš celý život na to, kdy konečně někoho sejmeš. Úplně čekáš to masíčku jako Invisible. A teďka najdu toto. Velké zklamání. Pojď sem. Hop! Uí. Co čiči, jste pořád v pohodě? Jo, prostě tam smrdí, ty do toho. Ha! Troubo. Tak, tady máme ten krásný kohoutek. Ok. Nice. Zpátky jeď. Musíme to dát krásně teď mezi ty šachty. Jo. Nice. Úplně. No. Tak, teďka je to úplně clear. Teďka je to úplně clear. No to je krásný mostíček toto. Tak co stačno čiči, no chcete zůstat tady v tom mrazu a prdět tu? Co? Ale co s nima je? Byl pohled, ty ve. Jo, přesně, takhle si představuju člověka, který je naprosto v pořádku. Necháme jí tady. Ta nepotřebuje žádnou pomoc, ta se o sebe postará. Ba! Ba, ba! Co tady slyším, nějaký hrdebusku? Na! A ten tlustej Freeman, to snad není možný. Ej, pasenec jeden. Tady je to úplně vyhubený. Ale úplně vyhubený. Cože, já jsem se s ním naposlal úplně krásně do prostřeta. No co? To je taková křivá šachta, no jo. A tak tady tím. Tady cítím nějakou headcrabu spůže, jo. A je tady. Troubo. Tak. Kámo, tu už to nepotřebuješ, takže it's mine now. A teďka tady ožahlí, že? Bouchni ty srabe! Nechal se vyhecovat. Salát. Salátník. Pača, tak dobře. Ne, načasujeme si to. Ba! A pači, obě mi ubrali. Zatrasně, jak tady musíme. Padejte zpátky, odkud jste přišli. Co se to tady stalo? Jako je pravda, že je docela pohotový. Vem si, že prostě tam najednou z ničeho nic přiletí člověk ze šachty. A ty jenom. Freemane! Trošku jsem se lekl, ale easy, vítej mezi náma. We gotta head for the surface. But with all the elevators out of order, we can still climb. Okay, co tady ta jedna headcrabu spák? Ona tady maluje zeď, co? Maruje tady zeď. Já chci uklidit, aby tady nebyly důkazy. Chápete, že oni nás budou chtít zabít, když tady budou důkazy, musíme všechny důkazy schovat. Všech nesmí tady vůbec nic být, jako kdyby se nic nestalo, jo? Něco to tady bouchlo, až se jdou podívat dolů a až se to zkontrolují a ve chvíli, co půjdou dolů, tak je tady zabarikádujeme a necháme je tady umřít hlady. Budou muset jíst tady ty headcrabuspy, oni se budou krmit důkazy, chápete? A potom to teprve otevřeme, protože oni už tady žádný důkazy nezbydou. To je plán, chápete? Mimochodem, mám tady pro vás skladu, ty jak jsou seřazený, v nástupu. Tak hele, vezmeme je sebou. Tak pojďte. Nice. Naštěž, to je skvada, to je parta toto. Pro každou spatnost. No jen pojďte jako vláček. Krása. To je skvada jak svině. Teď mi nemůže nikdo nic. Tak hele, pojďte, čiňte se švestky. Pořádně, ano, to je party. Jo, nějaký samopal, tyho, je proti tomu není nic, to je skvada jako prase. Sejmi ho, přesně a dalšího, sejmi ho. Já jsem to dostal, kdo za to může, ty máš revolver. Stačí jedna dobrá rána do oka a je tu hej. A ty toto? To jsem neviděl, mezi oči ti palím. Hej, hele, jdu tady zlikvidovat tu svoji práci. Výborně, kvůli tomu tady jsme, pánové. A dámo, ty nebyla jste v tom mrazicím boxu? Určitě ne. Určitě se vlastně s někým pleteme. Hele, pánové, čiňte se! V těláku prý propadl! Takže co, vy teďka tady zůstanete? Jo? Chcete vidět, jak to dělá pravá cechesie? Jsi tady akorát hejti. No sir! Prý! Já jsem prostě jenom lepší než ty! Deal with it! A on. A ne, pane. Na tu ženskou. You repeat yourself sometimes. Že to říkáš mně? Já, že se někdy opakuju? Já jsem němej.
Já nejsem schopný mluvit v téhle hře, pane bože. No nic. Ej! Party! Keep going till you reach the surface. Now don't you go and forget about us now, you hear? Jasně, já na vás nezapomenu, na Tokyo Plešingra. Up there! Jo! Yeah. Tam už to někdo zkoušel vylézt nahoru. No nic, drž tady palce, já jdu nahoru, posádko. Jak ti to jde? Jak ti to drží? Fajně, já ti čapnu, jo? Vydrž! Jestli to vydržíš, než tobě dojdu, tak ty trobo! Nepouštěj se! Se šňouma, nepouštěj se! To je idiot. Počkejte, já se musím podívat, jak se pustil. Říkám mu to uklouzne, jo? A čeho ses tam chtěl chytit, ty troupo? No zatím mu to drží. Tak v pohodě. Držíš, kámo? Out of nowhere. On ne, že by se pustil, protože by byl vyčerpán, ale on sebou hodil ještě vozeď, než začal padat vůbec dolů. To já nevím, to je jakýsi Superman, ne? Také se to dělá, jo? A dobře, asi to prkýnka nemám ničit. Asi je tam ještě chci, abych po ní mohl chodit. Že? Čekat, co tady nahoře? Není tady něco zajímavého pro mě? Co je tady najednou jede výtah dolů? Hustý, ale co je tady dole? Nic. Vlezeme do výtahu, který tady tak jako random popojel. To totiž zní jako super plán. Wow! A co když ho přivolám? Easyček. Dobře, dámy a pánové, teďka to tady bude trošku hustý, ale to uvidíme až v příštím partu. Yes, takže se mějte a zatím čus.